Takže do tohohle klubu jsem přistoupil v roce 82 a potřebuju to, protože mi to čistí moji hlavu. Prostě mě ty neplatí ani svojí mámě, vole. Z očí by neměli pískat ani žáky, jo. Prostě to je tragédie tohleto. Prostě jsou nějaký namyšlený pitomci a kazí celý zápas. Jim neodpískají jedinej faul, nám odpískají úplně všechno, prostě to je skutečný. Mám hlasové, jo. V každém případě v hospodě potom vždycky vyhrajeme. Tam jsme dobrý. Všimněte si ty pokličky, když ji takhle zvednete. A je dobrá. Tak tam můžete si takhle opřít s vašem míchátkou. Taky velmi dobré. Vezmu lžíci, vezmu máslo, červenou papriku, pore, zelí, vařený brambory, česnek, mleté maso, pánev, olivový olej, feferonky, rozmarín, fazole, cibuli, osolím a opepřím. A dám na pánev. Jabka se dělají, takhle to chceme. Panečku, teplete. Co? Tvůj klacek. Děkuju, se moc těším. Můj klacek, můžete objíždět. Je to výborný. Není to teďka nějaký hurá, hurá, hej, hej. Dneska použiju všechny tři hrnečky. Vidíte, jak se na mě smějou. Samozřejmě vidíte, že vám taky samozřejmě ušetří strašně moc místa. Pořádně promíchám.